Welcome. Nevím. Jsi moc dlouhý na to, vole? Není to moc dlouhé do té díry? Stanu na narazí po natážku. Už jsem moc. Už jsem moc. Kurva, to si někdy zvládnu na hřiby. Pochodím, přejedu, pochodím, přejedu. Kabriolet je super. Kabriolet je super. Je to tam, no. Dobré, bebe, to vidíme. Uvod mi píšu tu referu. Ty povíš na ten nejdražší skulce. Tak počkej, vadíme tady taky všichni pozdílali okra, kurva. No, tak jasné. Я говорю, бо. Ty dojebal. Kokotí, to je jen vysílačky. Já už už jim nebírám. Tam byl měrc, synci, tam je měrc. Nechtěli, a možná jeba, to bylo, jak tam bude jebení. To bude pospatit. Co? Kam je nebo jeb... No tam je to... No, tu jsme ještě nejeli, no. Поличку, а? Красавчик.
gdzie glajzak to projedem, bo... Piczu, ty no cóż, aha. Ty piczu. Wiesz na piczu. Kam? Zajedę na to ze sprawą, a? Opłać, co się dało, no bo... Co to ci idzie? Jak sobie rano przypadł czasu się jak tam myślę się moje braci rosły, bo tam takie się nie odbywa. Słyszę, że posunam. No bo raz deszczu tutaj na poleci. Co? Że deszczu ma zapalić. Ja chłopie jakieś tych kurwa, ja sobie no bo ja to... Ja sobie poradzi. Ja za, wiecie co, ja za, ja za to. Ale to jest ta czuta, bo to płaci może. Może po szpatę. No to płaci, nie ma łatwo. O, proszę, offroadzi. Tam jeden komin u kogo jsme byli. No to je za tam vysvětlo. Aby to vzal zpátky a neopravdu jsme přijeli a potom se s tím se pokračovat, tak šli ti dva. Tam jsme nebyli, my jsme úplně někdy, kde jsme ještě nebyli. Ale vám ten úplně moc někdo. To jo, no. Potom vyzývání, není? Ya bu da mierda. A tam jdeme zpátky do...
сколько? Сам с номер 9 тысяч. Алгалин, наверное. А сам? To není k Hrošímu, k Hrošímu je to doleva. A kam? Tam nebo dobu? Cestička, to by nemohl, že tady voje, na lidiach musí jet. Voje tam něco, ne? Tam přijdem k tomu rybníku asi, že? Jo, no. Jsme se snažili tam v tom sněhu, ne? Jsou to stopy jsou, že? Tady jo, no. Zkusíme to? To si ukážím z okna. Zkusíme to? Musíme to? Poškůváme to? Jasné, jedem, kurva. Tam byla jakási cesta ještě. Doleva, nebo to byla ta, co jsme už nikdy jeli? Jako to je u hrbu tady. To se tak rozumíme. A tu dva dojdeme k tomu rybníku, jak tam najíždou za nima chulama s tím, s kozlem. Jeden. Jeden, já ti mám na videu. Vám to se třubí dneska všichni takhle, to bude minuty, tak jdem tam. To je prasla, že? Jde tam dolů. Vlastně stojí dolů, skupce, tak